Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 8, prázdný čtverec, cvičení 1. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme počítat dlouhé příklady a Matýsek nám radí, abychom u toho uvažovali, jako když jsme počítali z autobusy. Tak jdeme na to. Ještě to u toho budu znázorňovat. V autobuse jedou 3 cestující, 1, 2, 3. Na první zastávce plus 2 a 2, takže 2 přistoupili. Jeden je tam, druhý. Ukončete výstup a nástup, dveře se nazavírají. Autobus zavřel dveře a kolik pak jich je tam? 3 a 2 rovná se 5, takže tady zavřel také dveře, je jich tam 5 a tady napíši 5 také, protože jich tam opravdu 5 jede. 1, 2, 3, 4, 5. Co se stalo na další zastávce? A 3. To znamená, že jeden přistoupil, druhý přistoupil, třetí přistoupil. Dál se nic nedělo, autobus zavřel dveře, rozjel se. 5 plus 3 rovná se 8. 5 plus 3 rovná se 8 a mám vypočítaný tento dlouhý příklad. Tak já si myslím, že není potřeba vždycky znázorňovat, zkusíme si zapisovat jenom mezi výsledek. 2 a 4 rovná se 6 a 2 je 8. 2 a 3 rovná se 5 a 1 je 6. A já si myslím, že vy to zvládnete i bez mezi výsledku, který byste si zapisovali, že to zvládnete jenom v hlavě. 1 a 2 rovná se 3 a 3 rovná se 6. Takže někdy je potřeba si pomoci s názorněním nebo mezi výsledkem, ale pokud to dokážete v hlavě, to bude to nejlepší. Takže se puste do práce.